Jedním ze závodů mladoboleslavské automobilky je závod výroby nářadí a přípravků. Nářadí zde vyrobené se podílí na výrobě všech modelů vozů Škoda. Historie výroby nářadí sahá již do počátků firmy Laurin a Clement, kdy si v továrně zhotovovali nástroje potřebné k výrobě a montáži jízdních kol, pak motocyklů a samozřejmě automobilů. Rostoucí počet sériově vyráběných vozů si vynutil zavádění automatizace a inovativních řešení. To vše vyžadovalo odpovídající nástroje a nářadí. Současná výroba moderních automobilů je náročným procesem a neobejde se bez speciálních nástrojů a nářadí. Ty v automobilce Škoda Auto zajišťuje závod, výroba nářadí a přípravků. Každé zakázce se věnuje nejprve útvar centrálního řízení výroby. Po přijetí a schválení termínového plánu dochází k rozdělení úkolů pro experty jednotlivých útvarů. Produkce nářadí je zajištěna ve třech výrobních útvarech. Největší objem představuje lisovací nářadí. Po převzetí zakázky přichází ke slovu tým expertů z konstrukce. Ještě před konstrukcí vlastního lisovacího nářadí se za použití výpočetního 3D softwaru Autoform provádí simulace tváření plechu. Výstupem je identifikace míst, kde dochází k vadám na výlisku, jako je praskání, nadměrné stenčení plechu nebo jeho rozpružení. Na základě výsledků simulace se přistupuje k optimalizaci nástroje ještě ve fázi konstrukce. Za účasti zástupců odborných útvarů je prováděna analýza možných chyb a rizik, detailní prověření simulace tváření a metodického plánu a předepisují se parametry budoucí konstrukce. Konstrukce nástroje se provádí prostřednictvím objemového modelování ve 3D programu CATIA. Veškeré výrobní informace, jako je tolerance, jakost povrchu, tepelné zpracování, musí obsahovat 3D data. Pro výrobu již nejsou nutné klasické výrobní výkresy. Včasné odhalení kolizí a kritických míst na nástrojích již v konstrukci znamená úsporu nákladů při jejich výrobě a zapracování. Každý nástroj je proto podroben simulaci kinematiky. Jedná se o virtuální znázornění průběhu pohybu všech dílů nástroje. 3D data z konstrukce pak využívá tým expertů technologů pro výpočet obráběcí dráhy. Používají se ty nejvýkonnější CAD/CAM programy. Odlitky se před obráběním digitalizují, pomocí optického skeneru se vytvoří matematický model, který slouží v procesu obrábění jako přesný tvar výchozího materiálu. Strojní opracování dílu se provádí výhradně na moderních CNC obráběcích centrech. Po strojním obrobení dílů lisovacího nářadí přichází na řadu montáž všech komponentů a zapracování nářadí na zapracovacích lisech. Ve výrobě lisovacího nářadí je výstupem vždy celá lisovací sada vybavená mechanizací. Nářadí je určeno pro transferové lisy i automatizované lisovací linky. Druhou oblastí výroby v nářaďovně je výroba forem pro tlakové lití hliníku a zápustek pro hutní provozy. Základem pro návrh formy je odlitek v digitální podobě CAD data z technického vývoje. Ke CAD datům jsou navrženy dělící roviny, základní rozměry formy, vtokový a výfukový kanál. Následně je přikročeno k tvorbě CAD modelů součástí formy. Pro dosažení té nejvyšší kvality odlitku je správnost návrhu nářadí ověřována speciálním simulačním softwarem Procast. Tvorba kovárenského nářadí začíná optimalizací finálního dílu výkovku. Stanoví se technologické úkosy, dělící roviny a počet operací. Předkovací a dokončovací operace zajistí požadovaný tvar. Střih pak oddělí přebytečný materiál od třeb. Program Deform je nástroj pro simulaci tváření materiálu, jehož výstupem jsou informace pro vlastní konstrukci a optimalizaci kovacího nářadí. Tvarově členité díly a zušlechtěný obráběný materiál si žádá i volbu optimální strategie obrábění. Experti pro výrobu NC programu využívají nejmodernější CAD/CAM technologie, včetně simulačních modulů. Simulace reálného pohybu stroje odhalí případné kolize a šetří náklady. Vlastní obrábění se provádí na kompaktních CNC strojích. Využívá se pětiosé kontinuální obrábění.
Obrábění zápustky pro klikový hřídel motoru představuje vysoce přesné frézování tvarové dutiny bloku z ušlechtěné nástrojové ocely. Tvarově členité a obtížně vyrobitelné díly se opracovávají na elektroerozivních strojích. Elektrody se pak jako pomocné nářadí vyrábějí na vysoce přesném CNC obráběcím stroji. Nedílnou součástí výroby nástrojů je jejich tepelné zpracování. Nářaďovna Škoda Auto disponuje vlastní technologií vákuového kalení vyráběných dílů. Kompletaci tlakových forem provádí tým zkušených nástrojařů. Zkompletovat a odzkoušet je třeba přes 2700 dílů, ze kterých se každá tlaková forma skládá. Funkční těsnicí plochy tlakových forem jsou dokončovány na hydraulickém slícovacím lise a zajišťují těsnost dutiny formy proti úniku vstřikované roztavené hliníkové slitiny o teplotě 650 stupňů Celsia a tlaku 90 megapaskalů. Výstupem je kompletní forma pro tlakové lití, včetně příslušenství a automatizace. V dalším provozu pak probíhá realizace svařovacích linek od konceptu přes projekt, výrobu zařízení, stavby technologie a předání k užívání. Samotný proces začíná projekčním návrhem konceptu svařovací linky až po detailní zpracování jednotlivých operací s využitím 3D programu Proces Designer. Dalším krokem je konstrukční návrh přípravků, na kterých dochází ke geometricky přesnému ustavení dílů karoserie a jejich spojení. Technicky nejnáročnějším procesem ve svařovací lince je proces lemování spojení dílů karoserie bez viditelného spoje. Robotické simulace a virtuální zprovozňování jsou komplexní procesy, nastupující po vytvoření konceptů svařovacích linek. Zde dochází také k ověření konstrukce přípravků. Skupina specialistů vytváří detailní a bezkolizní virtuální verzi svařovacích linek. Výstupem jsou robotické a řídící programy pro reálnou svařovací linku. Ve výrobě svařovacích linek a přípravků je výstupem kompletní svařovací linka. Srdcem svařovací linky je lemovací stroj. Toto zařízení patří k nejsložitějším a jeho konstrukce bývá chloubou výroby nářadí. V prostorách nářaďovny bylo vybudováno robotické tréninkové centrum, které vzniklo především z potřeby vyzkoušet si dopředu procesy a technologie použité ve výrobě, tedy svařovně. V celém průběhu výroby nářadí je u jednotlivých dílů prováděna důsledná kontrola kvality nejmodernějšími CNC souřadnicovými měřícími stroji i optickými 3D skenery. Kontrola rozměrové přesnosti a kvality výlisku se provádí výkonným optickým 3D skenerem v kombinaci s počítačem řízeným průmyslovým robotem. Pouze precizní a kvalitní nářadí může vyrábět díly pro výrobu špičkových automobilů. Moderní technologie vyžadují vyškolené odborníky, kteří své znalosti a odbornosti musí neustále zdokonalovat. Za tím účelem byla 28. ledna 2015 založena Tool Academy. Hlavním úkolem akademie je vnést systém do odborného vzdělávání v oblasti expertních znalostí. Učňovská tréninková centra pak slouží učňům k získávání praktických znalostí a sbírání zkušeností v oboru nástrojař od starších zkušených pracovníků již po dobu studia na odborném učilišti Škoda. Výroba nářadí patří k nejnáročnějším a také k nejzajímavějším fázím vzniku automobilu. Nářaďovna je podporou pro Škodu Auto ve světové výrobě automobilů.